V roce 2020 jste měli největší zájem o koprojekty, například o znovuotevření skateparku. 70 nákladních Tater bude tvořit expozici v novém muzeu nákladních automobilů. V květnu se diskutovalo o dlouhodobě klesající hladině vody ve Větřkovické nádrži. Lenka Sabol-Hrůzová a Honza Sabol v květnu odhalili detaily o přípravě nové desky a premiéře nového videoklipu. Radnice spustila v květnu do provozu 3 radary na ulici Záhumení, Obránců míru a v Lubině. Velký zájem diváků provází dlouhodobě plánovaná rekonstrukce centra města. Na mimořádném zasedání zastupitelů 27. srpna došlo k rekonstrukci rady města a odvolání 3 místostarostů. Vloni byla dokončena rekonstrukce bývalého domu dětí a mládeže a domova Salus na Husově ulici. Vodohospodáři zahájili modernizaci čistírny vod v Kopřivnici za 39 milionů korun. Diváci si pravidelně našli čas na informace z radnice, starostování a aktuality období nouzového stavu. Vážení diváci, vítám vás poprvé v roce 2021 z našeho televizního studia. V úvodu bych vám ráda popřála vše nejlepší, především pevné zdraví, rodinnou pohodu, štěstí a správné kroky pro všechny vaše cesty. Tradičně na počátku nového roku připomínáme zajímavé události minulého roku a hned v úvodu jsme vám představili témata, která vás vloni nejvíce zaujala. Byl to rok ve znamení koronavirové pandemie, která se podepsala i na našich magazínech. Řada zrušených sportovních, kulturních a společenských akcí udělala díry do našich scénářů. Ty pak ale zaplnily zcela nové aktuální informace k pandemické situaci. A jak se ukázalo i u nás, svízelná situace odkryla mnohá pozitiva a je možno s nadějí hledět do roku 2021. Svět se přestěhoval do virtuálního prostředí. Díky tomu, že má Kopřivnice vybudovanou již několik let vlastní optickou metropolitní síť, mohli obyvatelé Kopřivnice, kteří jsou na ní připojeni, bez větších problémů pracovat z domova, realizovat videokonference či distanční výuku. Zpravodajství z našeho televizního studia můžete sledovat jak na programu kabelové televize Kopřivnice, tak na našich webových stránkách a již 10 let na kanálu YouTube. O dění v Kopřivnici také informujeme prostřednictvím Facebooku, Twitteru a Instagramu. Vloni jsme pro vás odbavili 40 týdeníků. O tom, co se u nás dělo, jak postupovala pandemie, jak se lidé začali vypořádávat se zákazy a příkazy, co se podařilo postavit a opravit. Bohužel s minimem sportovních a kulturních akcí, protože areály a pódia po většinu roku zela prázdnotou. Které události vás nejvíce zaujaly, to se dozvíte v následujících minutách. Loňskou plesovou sezónu odstartovali 3. ledna místní skauti. Mezi ty nejžádanější opět patřil obecní ples. Ten nabídl bohatý program v sobotu 18. ledna. Hlavní hvězdou večera byla kapela Mňága až Džorb. Z původně plánovaných plesů proběhly téměř všechny do termínu 12. března, kdy protiepidemická opatření zrušila veškeré kulturní, sportovní a společenské akce. Tradičně vysokou sledovanost mají naše výpravy do archívu, takže i vloni mezi úspěšné pořady, o které byl zájem, patřily veškeré sestřihy událostí, které se odehrály před 15 lety. Vloni jsme pravidelně na počátku každého měsíce vysílali ty nejlepší reportáže z roku 2005. A letošní lednové vysílání zahájil přesně 1. ledna přehled nejvýznamnějších událostí roku 2005. Kopřivnická radnice se rozhodla nahradit novoroční ohňostroj alternativní tichou formou a tak ke konci roku lákala na laser show. Avizovaná novinka na prostranství před kulturní dům přilákala 1. ledna odpoledne mnoho lidí. Přesto zhruba 8-minutová světelná projekce vyvolala nespokojenost, která se projevila především v diskuzích na sociálních sítích. Vedení města uvedlo, že nespokojenost obyvatel vezme v potaz. Divadelní spolek lubinských skautů ještě v závěru roku 2019 nastudoval pohádku Jak čert málem do nebe přišel. Autorem hry je bývalý žák školy v Lubině Vojta Dořičák a s dalšími absolventy stejné školy odehráli představení v katolickém domě pro děti. Hra měla velký úspěch a děti i naši diváci se dobře bavili.
Živý Betlém, příběh narození Ježíška v Národním sadu v podání štramberských souborů, byl pro 24. ročník tak trochu jiný, barokní. Pod režijním vedením paní Dany Macháčkové, dcery zesnulého pana Josefa Marka, dlouholetého režiséra divadelního souboru Podvěží. Zaujaly dvě akce v závěru roku 2019. Vánočním koncertem se loučil městský dechový orchestr. Těleso tak důstojně oslavilo čtvrtstoletí své existence. 28. prosince u nás vystoupil v rámci svého vánočního turné Janek Ledecký se svou kapelou a smyčcovým kvartetem. Atmosféru koncertu umocnil největší světelný park, s kterým zpěvák na koncert přijel. Bytový dům Včelín se od 4. ledna 2020 stal bezdoplatkovou zónou. To znamená, že nově příchozím nájemníkům nebude poskytován doplatek na bydlení. Přesto stávající nájemci mají na tento doplatek i nadále nárok. Opatření by mohlo zpomalit střídání nájemníků v domě. Městští strážníci v tomto objektu opakovaně řeší zejména stížnosti na zvýšený hluk, rušení nočního klidu či agresivitu. Pondělí 20. ledna se ve Vlčovicích za velkého zájmu konalo první veřejné projednání dvouletého projektu odkanalizování místních částí Vlčovice a Mniší. Cílem bylo občanům předat informace, které jim umožní připravit se na realizační část projektu. Kopřivnická radnice chce znát potřeby rodin, které pečují o své blízké, aby jim mohla v rámci komunitního plánování sociálních potřeb pomoci. Z důvodu zajištění potřebných sociálních služeb se radnice rozhodla zmapovat potřeby pečujících. Po vyhodnocení dotazníků byla nabídnuta podpora, například formou školení, jak pečovat o své blízké. Takže pečující mohou pro své blízké využít zejména sociální služby, které fungují na území města, ať už je to odlehčovací služba, pečovatelská nebo osobní asistence, nebo denní stacionář, ale služby jsou víceméně určeny pro ty osoby, které potřebují péči a ne o samotné pečující. Takže pokud my v dotazníku zjistíme, jakou pomoc by pečující potřebovali nebo uvítali, budeme moci jim nabídnout různé třeba vzdělávací kurzy nebo přednášky na tu problematiku, jak pečující. Třeba o člověka s konkrétní diagnózou, jak správně s nemocným manipulovat, polohovat ho, jak poskytovat hygienu, ale také jak pečovat o sebe, jak čelit stresu, vyčerpání, jak pěstovat nebo pečovat o vztahy tak dále. Ve čtvrtek 30. ledna se konalo 9. zasedání zastupitelstva města. Jiří Gablas složil slib a stal se tak novým členem zastupitelstva. Této funkci nahradil Dagmar Jančálkovou, která 6. ledna zemřela. Zastupitelé její památku uctili minutou ticha. Na základní škole 17. listopadu plánovali od nového školního roku otevřít první třídu s rozšířenou výukou angličtiny, matematiky a logiky. A to díky spolupráci se spolkem Svět vzdělání. Žáci systematicky rozvíjí své logické myšlení. Pro rodiče budoucích prvňáčků byla v pondělí 27. ledna připravena informační schůzka. My ten koncept máme hotový vlastně do 9. třídy, ale vždycky prvních 5 let jsme schopni slíbit rodičům, protože to je první stupeň. A pak se někdy stane, že ty děti odchází nebo část té třídy odejde na víceletá gymnázia, nebo tam třeba odejde většina, takže pak končíme tím prvním stupněm, anebo když se rodiče rozhodnou, že chtějí pokračovat do 9, tak pokračují do 9. třídy. Starosta Miroslav Kopečný přivítal ve středu 12. února prvního kopřivnického občánka roku 2020, který je Gabriela Horvátová. Malá slečna se narodila 1. ledna v Novojičínské nemocnici. Slečna dostala dárkový balík s hračkami a kojeneckými potřebami. Soukromé Oldtimer Automotomuzeum Jaroslava Šedého pravidelně do své expozice láká na zajímavé exponáty. Návštěvníci si mohli prohlédnout i jeden z nejstarších automobilů značky Windhoff a také modré Bugatti T40 Grand Sport z roku 1928. Zamíříme do Vily Machů. První veřejné vystoupení mimo svou uměleckou školu si tu odehrál Jakub Olejník, který se svou spolužačkou z příborského gymnázia Karin Pálkovou zpestřil návštěvníkům Vily Machů valentýnský večer. Mimo jazzu zazněla i klasika a romanticky laděné skladby. Přesuneme se do sousedního Štramberku. Tam proběhl 15. února tradiční průvod masek a komediantů, který končil na náměstí masopustním jarmarkem a veselicí. Obnovenou tradici masopustu pořádají místní divadelníci, hasiči a dobrovolníci.
Ve dnech 7. a 8. února proběhla na půdě DDM nová akce, která lákala především příznivce Rubikovy kostky. Na akci se celkově sešlo 32 kluků a holek, kteří se mohli zúčastnit i turnaje skládání kostky na čas. Pro některé byla akce příležitostí naučit se kostku vůbec poskládat. Nejlepší výsledek bohužel mimo soutěž zaznamenal Vojta Pomkla, a to 28 vteřin a 69 setin. Hostem ve studiu byl Václav Lis. Svými sportovními aktivitami se snaží získat finance na dobrou věc, takže tentokrát celý rok dřepoval na jedné noze. Pro nemocného Štěpánka tak získal 40 000 korun. Při větrné smršti 10. února došlo v našem městě k převážně menším škodám na majetku. Místní hasiči byli vysláni ke čtyřem případům, a to k uvolněné plechové krytině a spadlým stromům. Poškození majetku zaznamenali také pracovníci Slumeka na místním hřbitově a doporučili lidem provést prohlídku svých hrobových míst a co nejdříve odstranit případné vzniklé škody. Původně plánované představení Kryl z mrtvých vstání bylo zrušeno. Kulturní dům tak nabídl náhradní program nazvaný Splněná přání Evy Hruškové a Jana Přeučila. Nezapomenutelná Popelka a její manžel, herec a pedagog rétoriky zavítali do Kopřivnice i s hosty. Ochutnat zabíjačkové produkty a obdivovat mistra řezníka při práci mohli lidé v sobotu 22. února v areálu Muzea fojtství. Branou na dvůr kopřivnického čísla popisného 1 jich přišlo několik stovek. Akce se konala již po 12. Pod vedením řeznického mistra si tak především příchozí děti mohli vyzkoušet výrobu jitrnic, jelit a klobás. Vysloužilý výměník na sídlišti Sever se proměnil v garáže. Po kompletní rekonstrukci v něm vzniklo 10 krytých parkovacích míst. Do opravy objektu radnice vložila více než 3,3 milionů korun bez DPH. Za parkovací místo motoristé radnici zaplatí 918 korun měsíčně. V březnu se nejskloňovanějším slovem stal koronavirus. Ten se začal šířit Českou republikou a v průběhu 2 týdnů bylo vyhlášeno několik opatření. V úterý 10. března docela potěšilo žáky a studenty, kteří se na nějaký čas nepodívali do škol. Omezeny byly i větší kulturní a sportovní akce. 12. března pak vláda poprvé vyhlásila na celém území Česka od 14 hodin po 30 dnů nouzový stav. V Moravskoslezském kraji bylo v pátek 13. března evidováno 5 nakažených koronavirem. Sportovní fanoušky zasáhla v minulém týdnu zpráva o úmrtí Dany Zátopkové. Vzniklo několik spontánních pietních míst a skupina 18 dobrovolníků se sešla v sobotu 14. března u kapličky na Pasekách, aby 10-kilometrovým během a zapálením svíček uctili památku naší olympioničky Dany Zátopkové. V souvislosti s touto událostí TV Studio zařadilo do vysílání dokument Miroslava Hofmana nazvaný Dana Zátopková a bych rodným krajem Emila Zátopka. Základní škola Alšova ještě stačila připravit pro děti a rodiče den otevřených dveří. Zájemci se mohli podívat přímo do výuky, diskutovat s ředitelem o zavedení výuky s angličtinou anebo vyzkoušet různé workshopy od cizích jazyků přes deskové hry až po vaření a pracovní dílny. Součástí bloku informací z radnice je starostování. V době covidové diváky například zajímalo, proč v okolních obcích dostávají občané aktuální informace formou SMS do mobilů a u nás ne. Mobilní aplikaci si budou moci stáhnout všichni majitelé chytrých telefonů, kteří se zdarma zaregistrují, a ti, co takovýto telefon nevlastní, budou moci se zaregistrovat na webu města Kopřivnice a informace pak budou dostávat prostřednictvím webové aplikace. Město Kopřivnice bude mobilní rozhlas v tom prvním měsíci využívat především pro stav, mimořádný stav a krizové řízení, a budou tam sdíleny informace a nařízení, které jsou v souvislosti s pandemií koronaviru. A budou tam sdíleny teda nařízení vlády a také opatření, které bude tady vydávat město Kopřivnice. 10 let již působí v našem městě nízkoprahové denní centrum Racek, které poskytuje služby především osobám bez přístřeší. Tato služba je zařazena v základní síti sociálních služeb Moravskoslezského kraje. Po prezentaci si návštěvníci mohli centrum prohlédnout.
Mnoho posluchačů i diváků si nenechalo ujít koncert nezapomenutelné legendy československé hudby Josefa Zimy v Kulturním domě. Divákům nabídl směs různých žánrů a zazněly skladby nejen pro pamětníky. Známý zpěvák, herec i moderátor během svého života natočil přes 200 písní. V úterý 10. března o 1:30 ještě bez omezení návštěvnosti proběhlo v kopřivnickém kině pro seniory promítání filmu Vlastníci. Kino Sen, jak je novinka místního kina nazvána, bude filmovým klubem nejen pro seniory, ale je určeno všem, kterým vyhovuje odpolední čas projekce. Další titul bude zveřejněn po ukončení mimořádných opatření. Starosta Kopeční převzal v pondělí 6. dubna první várku respirátorů díky spolupráci s Rotary klubem. Následovalo 1000 roušek s nanovláknem od firmy Remoska. V průběhu týdne pak začal před kopřivnickou radnicí fungovat rouškomat spolku Vlčovjané. S výrobou a dodáním ochranných pomůcek pomáhali stovky lidí. Do složité situace se v nouzovém stavu dostali živnostníci a řada dalších lidí. Pokračování ve výrobě potvrdila jen automobilka Tatra či kopřivnické Tavesco. Broze ohlásilo na konci března zastavení velké části své výroby. Provoz omezila také společnost Dura či Rechling. Nošovický Hyundai prodloužil odstávku výroby až do Velikonoc. Bývalou vlčovickou školu, kde dříve sídlil denní stacionář Kopretina, včetně zahrady, převzal od kopřivnické radnice 2. března spolek Vlčovjané. Ten chce formou společných zážitků podporovat dobré sousedské vztahy. Své pomocí a podle časových možností začali opravovat a uklízet budovu včetně zahrady. V průběhu středy a čtvrtku od 8. do 9. dubna proběhla betonáž nosné konstrukce pravého dálničního mostu přes řeku Lubinu v Příboře. Firma Světelsky při ní použila 1154 metrů krychlových betonů. Jde o podobné množství betonu jako před rokem při betonáži pravé části nosné konstrukce. Toho bylo spotřebováno o 34 metrů krychlových méně. Krizové řízení v Kopřivnici ve spojitosti s mimořádnými událostmi prezentoval host ve studiu Dušan Bartošák, který je krizovým koordinátorem města Kopřivnice. V době karantény místní sportovci a umělci nezaháleli. Originální videa byla k vidění na sociálních sítích. Házenkáři rozjeli výzvu s názvem Cvičíme s KHISMM Kopřivnice. Tréninky nabídl kopřivnický gymnastický klub, kopřivničtí atleti a pozadu nezůstává také kopřivnický dům dětí mládeže. Taneční kroužek Gradus, lektorka půldence, mažoretky a další. Pořadatelé Koprstar vyzvali ke společnému zpívání. Said I'm lonely all the time, but I just feel happy, I feel good all the time. Diváckou obec zaujal archivní pořad Po stopách kopřivnické architektury. Pořad vyrobila kabelová televize v roce 2005 a v průběhu daného roku jsme odvysílali celkem 5 dílů. Jeden z nich se věnoval náměstí Tomáše Garrigua Masaryka před katolickým domem. Ve čtvrtek 16. dubna proběhla finální instalace dvou radarových stanovišť umožňujících v obou směrech měření okamžité rychlosti. Nachází se u silnice 1/58 v Lubině nedaleko ZŠ a poblíž benzínky na ulici Obránců míru. Město za ně zaplatilo cca 408 tisíc korun. Radary nečekaně rychle sklidnily dopravu. Řidiči se po prvním návalu pokud ukáznili a počet přestupků se rapidně snížil. 20 000 korun na pomocné balíčky pro lidi bez domova schválila Rada města Kopřivnice formou daru dennímu centru Racek. Balíčky obsahovaly roušku nebo alespoň šátek, dezinfekci a základní potravinovou pomoc. Dále město zajistilo ubytování lidem bez domova v případě, že mají nařízenou karanténu, či už se u nich prokázalo onemocnění COVID-19. Vyčleněné prostory mohou celkově pojmout až 20 osob. Kácením zeleně byla zahájena výstavba nového parkoviště na ulici Družební. Následné stavební práce byly kvůli pandemii nového typu koronaviru na 3 týdny přerušeny. Od 6. dubna stavba opět ožila. Vzniklo 30 nových parkovacích míst.
Bezmála rok mělo za sebou oddělení architektury na radnici. Tvoří architektonické studie, metodické dokumenty, poskytuje poradenství a organizuje diskuze a akce pro veřejnost. V květnu tu pracovali na studii na téma vizuální smog. Aktuálně Václav Kocián v rámci svého soukromého ateliéru pracuje na úpravě fasády Včelína. Množství vody ve Věckovické nádrži dlouhodobě klesá a že byla nebývala nízko, neuniklo pozornosti žádného návštěvníka. Prvotním účelem je tu akumulace vody pro areál Tatra Trax. Od vybudování vodního díla v roce 1975 bylo zřejmé, že nejsou k dispozici příliš vydatné přítoky. Problém sleduje i radnice, ta vede s Tatrou dlouhodobý dialog. Stavem přehrady a její naplněností se Tatra intenzivně zabývá. Porušování zákazu parkování je dlouhodobý nešvar zejména na sídlištích. Problémy to činí jak hasičům, tak vyvážení odpadu. Proto se kontrola zaměřila jak na nevhodné parkování, tak na průjezdnost vozidel integrovaného záchranného systému. Nakonec bylo odtaženo pouze jedno vozidlo. Dalších 5 lidí pokutě stejně jako ostatní hřišníci neuniklo. V Kopřivnici je registrováno cca 47 000 aut. Individuální bytová výstavba, která je dlouhodobým slibem místních politiků, je nyní o krok blíže k naplnění. Rada města doporučila 7. dubna zastupitelům schválit zveřejnění záměru prodat pozemky v lokalitě nazvané Dolní Rulička v Trnholci. Je to jediná plocha územním plánem určená pro výstavbu rodinných domů, kterou vlastní město. Letošní oslavy Mezinárodního dne tance proběhly pouze online a připojilo se k ním i Kopřivnické taneční centrum Relax. Taneční sestavu se jednotlivé skupiny samostatně naučily a v jednu chvíli i tancovaly. Vloni jsme si připomenuli 20 let od otevření rozhledny na Bílé hoře. Jednou z novinek, kterou kabelová televize Kopřivnice ve spolupráci se spolkem Zážitky z pohybu připravila, byl 0. ročník sportovní soutěže s názvem Na Bílou horu. Můžete si tak zpestřit procházky do přírody a soutěžit o zajímavé ceny. Stačí se bezplatně registrovat na kontaktním místě kabelové televize. Pak vyrazit na vrchol Bílé hory a pomocí čtečky registrovat výstup. Do konce roku 2020 se registrovalo 249 účastníků, kteří zapsali 16 884 výstupů a našlapali 3 883 000 a 320 metrů. Hosty ve studiu byla kopřivnická zpěvačka Lenka Sábo Hrůzová a její manžel a manažer skupiny Logaritmy Honza Sábo. V roce 2018 Lo pokřtila videoklip Rouhání a převzala ocenění osobnost kopřivnické kultury v sadu E. Beneše. Vdala se, koncertuje a učí na Lidové konzervatoři. 1. května 2020 měl premiéru její nový klip s názvem Píseň hvězd. Od 20. května si děti mohly užívat nové herní prvky na opraveném hřišti na severu. To původní z roku 2007 bylo z bezpečnostních důvodů odstraněno. Oplocené hřiště mezi paneláky je nyní vybaveno herními prvky z odolnějších materiálů. Jejich nákup a instalace vyšly na zhruba 400 000 korun. Rekonstrukce centra města zná od května svého zhotovitele. V druhém zadání zakázky radní zmírnili kvalifikační podmínky a přihlásili se 4 zájemci. Centrum města podle návrhu studie Kamil Mrva Architects představí sdružení firem Geosan plus Zlínstav za necelých 114 milionů korun. Lidé v Kopřivnici a místních částech mohou nově třídit drobný kovový odpad společně s plasty, kterým je určen žlutý kontejner, tedy plechovky od nápojů, konzervy, alobal, hliníková víčka. Na popelnicích budou umístěny i nové nálepky, aby lidé nemuseli váhat, co do kterého kontejneru patří. V Kopřivnické čistírně odpadních vod byla zahájena výstavba dosazovací nádrže za 39 milionů korun. Tuto investici vodohospodáři realizují především proto, aby déle zadrželi vodu v nádržích a mohli s ní díky tomu více pracovat, což bude mít zásadní vliv na parametry vyčištěné vody, především v oblasti nerozpuštěných látek. My jsme tady na čistírně odpadních vod v Kopřivnici se začátkem stavební sezóny začali budovat novou dosazovací nádrž. My tady máme prozatím 2 dosazovací nádrže rozdílných objemů a kapacit a teďka budujeme 3. největší z nich, která bude mít objem
1500 metrů kubických a my tu třetí dosazovací nádrž tady budeme proto, abychom tu aktivační směs při čištění odpadní vody dokázali udržet v tom našem systému delší dobu, tak lépe využijeme tu kapacitu našich aktivačních nádrží, kde dochází k tomu biologickému čištění odpadní vody a ty parametry, které potom ta voda bude mít, poté co bude odtékat do Kopřivničky, budou pochopitelně ještě lepší, než jsou nyní. Rekonstrukce letního stadionu se v červnu přiblížila do finále. To jsme si zároveň připomenuli 65. výročí otevření stadionu u příležitosti první okresní spartakiády v roce 1955, kdy byl oficiálně pojmenován stadion po kopřivnickém rodáku Emilu Zátopkovi. Rekonstrukce za téměř 35 milionů korun v průběhu jednoho roku zajistil Kopřivnický atletický klub Emila Zátopka. Oživení expozice nabídlo Kopřivnické technické muzeum ve formě mimořádné prohlídky vítězného kamionu z rally Paříž-Dakar z roku 1988, který je již 30 let ve sbírce našeho muzea. Kvůli covidu si tak pouze 10členné skupinky návštěvníků mohly užít téměř hodinový program věnovaný výhradně Tatře 815. Kolem železniční trati za Kauflandem bývá značný nepořádek. Dobrovolníci se dali do úklidu této lokality a vyzbírali 17 pytlů odpadků. Iniciátory jsou Radek Micháček a Michal Kyselý. Svou činností chtějí inspirovat ostatní lidi, aby se starali o své město a okolí. Cílí také na místní umělce. Proto podél trati za Kauflandem vznikla nová plocha pro street art. Loňský první farmářský trh se přesunul do sadu Eduarda Beneše a většině návštěvníků se tato změna líbila. V nabídce sice bylo na poprvé málo ovoce i zeleniny, zásoby velice rychle řídly, to se na dalších trzích významně zlepšilo. V osvětovém stanu radnice organizovala sbírku brýlí pro Afriku. Kopřivnická radnice zahájila 15. června v centru města novou kampaň proti vytváření černých skládek Stop Brajglu. Informační banner s nepořádkem měl zaujmout kolem jdoucí, aby si přečetli informace a dozvěděli se, kolik likvidace tohoto odpadu město ročně stojí a jaké možnosti mohou lidé při jeho likvidaci využít. Hodně na pořádku po Kopřivnice, protože měli by to celý ten odpad, plasty, papír a kovové. Za prvé odpady nepatří do lesa, odpady patří do kontejneru, když vidím nějaký odpad, vezmu a dám to do kontejneru a ne, aby to někdo házel do lesa, tam, kde nepatří odpad. Odpad patří do kontejneru a o to máme kontejnery, které jsou barevné. Přemýšlíme, že teda tohle kampaně ještě projdeme přes Kopřivnici. Není úplně jednoduché ukotvit tuhle věž a proto uvidíme, jak se nám to podaří. Nicméně tohle kampaní jsme chtěli sdělit lidem, jak můžou s tímhle odpadem nakladat, že ho můžou buď odložit na sběrném dvoře zdarma, nebo můžou zavolat na Slumeko a Slumeko jim připraví takovou malou dodávku za 100 korun, anebo za 200 korun si můžou nechat přistavit velkou objemovou vanu. Tyhle ceny jsou pouze symbolické, protože vlastně veškeré náklady na sebe bere město Kopřivnice. Teď jde o to, kde mám to dát, tu stovku nebo dvě stovky. Já si myslím, že místní dodáci to určitě nedají. Radši půjdou do krčmy, kde tam jako s kamarádem, než aby dávali dvě stovky. Muzeum Novojičínska 1. června slavnosti otevřelo svou novou pobočku nazvanou Muzeum Šipka Štramberg. K vidění jsou nálezy paleontologických pozůstatků z období jury, kdy se v tomto kraji tvořil vápencový útest. Muzeum je zaměřeno na archeologii, paleontologii a geologii Štramberku a kotouče v objektu bývalých masných krámů, kde sídlilo informační centrum. Po nucené koronavirové pauze se v červnu pomalu rozběhla kulturní činnost. Kino promítalo jeden filmový snímek, denně ožila i knihovna. Pravděpodobně první koncert, který byl po pauze odehrán, nabídla Lenka Sabourůzová s kapelou Logarithmy v baru Queens. Také sportovní kluby a spolky se pomalu vracely do svých areálů. Výhodu měla venkovní sportoviště, která se začala otevírat už v průběhu dubna. Mnohé sportovní akce byly zrušeny, některé se konaly bez účasti veřejnosti. Omezený vstup platil i pro třetí ročník Trajva Rally Cupu, který se na tatrovácký polygon vrátil až 23.5. Charitativní cyklotour byla letos zahájena 10. června v Lučíně a prolog končil téhož dne v Kopřivnici. V čele peletonu přijel tradičně na vysokém kole Josef Zimovčák. Starosta mu předal šek ve výši 5000 korun na péči o nemocné děti a přispět mohli i lidé do kasičky. To rozhodnutí absolvovat ten 11. ročník, v případě, že to pojede jenom jedinec sám, abych vlastně
dostát tomu závazku učím dětem, tak bylo dobré a nám se to povedlo. Takže je to sice neveřejná cyklotura, ale je to zhruba 60 cyklistů, kteří jedou s velkou radostí a samozřejmě i díky městu Kopřivnice, který už je po několikáté etapovým městem startovacím, startovaná Skyrail Prize Hlučíně, takže má takový ten význam toho naplňující ten myšlenky pomoci. Po přestávce opět v našem studiu usedl Pavel Kořínek a Leo Žousták, dva členové několika českých expedic, například výstupu na Miniakonku. Následně se podělili o své zážitky z výstupu na Nanga Parbat a vloni představili další projekt, ve kterém byl cílem Muchu Chis, jedna z největších hor na Zemi, na kterou nebyl dosud proveden úspěšný prvovýstup. 27. ročník Lašské běžecké ligy byl zahájen 3. června během okolo Červeného kamene. Premiérová trasa nahradila jeden ze 4 zrušených závodů. Přesto pro starší běžce nebyla žádnou novinkou, protože na okružní vrstevnicové cestě se běhalo už v 80. letech minulého století. Do cíle jako první doběhl Jakub Ambros, zástupce Kopřivnického atletického klubu. Následkem červnových dešťů se v Lubině 20. června sesunul podmáčený svah. Voda stékající z polí měla za následek 8 stromů ležících na střeše jednoho domu a podemletý sloup elektrického vedení. Kvůli nestabilitě terénu byla komunikace k přehradě uzavřena. Až v pondělí, kdy došlo ke zmírnění srážek, začali hasiči s ořezem větví a byl podepřen elektrický sloup, který hrozil zřícením na dům. Na podzim byl celý svah zpevněn kamením. Žáků 9. tříd, kteří ukončili základní školní docházku s vyznamenáním, pozvala radnice na slavnostní ocenění do Ringhoferovy vily. Ceremoniál proběhl před prázdninami. Z důvodu koronavirových opatření se do návrhu oceněných dostali všichni žáci, kteří měli vyznamenání v pololetí. Dobrovolníci stojící za facebookovou skupinou Občané Kopřivnice připravili druhou úklidovou akci, ve které se zaměřili na horní tok Kopřivničky v lokalitě Červeného kamene. 9 nadšenců se nakonec soustředilo na okolí pramene naší říčky. Nemilým překvapením byla černá skládka poblíž městské ubytovny. Areálu skautského centra Kopřivnický ski klub uspořádal i přes nepřízeň počasí cyklistický závod Drtík pro děti do 16 let. Pořadatelé obsadili 11 věkových kategorií a celkově se závodů účastnilo 62 dětí. Počasí nepřálo, ale přesto se děti nezalekly a pustili se na trať bojovat i s bahnem. V sousedním Štramberku otevřeli hrad a zahájili prázdniny v hradním areálu programem s názvem Na věži nám straší. Byla připravena pohádka pro děti i dospělé v podání skupiny scénického šermu Allegros a pohádková stezka odvahy. V rámci korona opatření město naplánovalo na léto promenádní koncerty a letní kino. Několik akcí bylo věnováno 30-letému výročí vzniku muzea foťství, kde se návštěvníci mohou seznámit s počátky osídlení města a základy místní automobilové tradice, kterou založil Ignác Šustala. Kdysi největší a nejbohatší statek v Kopřivnici prošel 5letou rekonstrukcí. 23. června 1990 bylo muzeum slavnostně otevřeno. Po 30 letech byl pro návštěvníky připraven komponovaný program. Otevření letního stadionu kvůli koroně neproběhlo dle původního slavnostního scénáře. Po téměř roční rekonstrukci bylo otevřeno prvním atletickým mítingem v sobotu 18. července. Tím závodem byla symbolicky zátopková pětka, který zorganizoval matador místního atletického klubu Jiří Harašta. Po uvedení atletické dráhy do provozu byla slavnostně přestřižena páska. Pak si dráhu mohli vyzkoušet i diváci. Stadion nadále ponese jméno Emila Zátopka. Rozpočet byl 35 milionů a v podstatě 35 milionů to stálo, takže bylo to úplně stejné. 24 milionů jsme získali jako dotaci z ministerstva školství a 11 milionů byla spoluúčast města. Co se týče dráhy, tak se běželo super. Se s tou škvárou nedá srovnat. A když to srovnám s Frýdkem, tak jako je to srovnatelné, ale běželo se fakt dobře. Nemám co vytknout. Jo, krásně se běží. Já jsem rád, že tu konečně jsou podmínky pro děti i pro nás, že tu můžeme trénovat, běhat určitě. Super, pěkně se běhá na té dráze. První závod, to bylo to super, jako líbilo se mi to. Já jsem si to teda vyzkoušel už ve středu tady, trošku si to rozběhat, ale je to tady krásné, prostě ten tartan je nový, tráva a všechno. Já si myslím, že to budu rozbíhat s Petrou Pastorovou, ale ta to rozbíhala na 3:30, takže jsem si zpomalil a doběhal jsem si to ve svém čase. Je to tady krásný, dobře se běželo. Je to tady úplně perfektní teďka, jak je to nové. Já jsem tady poprvé a jsem úplně nadšená z té dráhy, co tady je. Je nádhera, opravdu. Krásně se potom běží.
Na konci školního roku se základní škola Emila Zátopka pochlubila novou učebnou fyziky. Modernizace spočívaly jak v drobných stavebních úpravách, tak ve výměně mobiliáře, nové elektroinstalaci či podrahové krytiny. Kapacita učebny je 30 pracovních míst. O budoucnosti Větřkovické nádrže diskutovali občané se zástupci společnosti Tatra Trax. Ředitel Lazar uvedl, že Tatra zahájila čerpání do přehrady, provádí z VŠB hydrologický průzkum vydatnosti svěceného potoka a že snahou automobilky je, aby přehrada sloužila veřejnosti jako rekreační oblast. Avšak neplánují sami realizovat další investiční projekty týkající se zázemí. Na pozemcích někdejší tatrovácké energetiky měl být vystavěn nový kotel na spalování černouhelného prachu. Proti rozhodnutí stavebního úřadu se radnice odvolala a se svou námitkou u krajského úřadu uspěla. Nový kotel se stavět nebude a společnost vzala zpět žádost o povolení stavby. Domácí kapela Stanley's Dixie Street Band zahájila 5. července sérii letních hudebních koncertů před Ringhoferovou vilou. Následovalo vystoupení komorního orchestru Kopřivnice. Kulturní dům připravil celkem 5 letních večerů, které nahradily promenádní koncerty konané v minulých letech v centru. Na období letních prázdnin radnice opět připravila pro místní mládež sérii volnočasových aktivit Projekt Někdo ven. V něm mladí našli každý čtvrtek a nově i v úterý sportovně či soutěžně zaměřené aktivity. Za každou účast získali silikonový náramek jiné barvy. Pokud jich nasbírali alespoň 5, byli VIP hosty závěrečného koncertu kapely Nevím a Team Revival. Kopřivnická radnice zřídila pozici poradce pro pečující, který bude radit lidem pečujícím o své blízké. Schůzku si mohou zájemci domluvit také u sebe doma a sjednají ji telefonicky či elektronicky. Všechny potřebné informace lidé najdou také na webových stránkách Kopřivnice v sekci Sociální oblast v záložce pro pečující. Vloni jsme si připomenuli mimo jiné i 170. výročí výroby prvního Šustalova kočáru v Kopřivnici. Muzeum fojtství připravilo celkem 4 komentované prohlídky někdejšího fojtství, včetně expozice kočárů, která se nachází v původní Šustalově dílně. Právě zde se začaly psát dějiny světoznámé automobilky Tatra. O prohlídky byl enormní zájem. Je to koncipováno, takže si povídáme něco o tom fojtství, něco o té staré Kopřivnici a samozřejmě máme i to štěstí, že zrovna tady na tom fojtství se narodil Ignác Šustala a že tady začal s výrobou těch bříček a kočárů, takže to jsou asi takové 4 hlavní body, o kterých si povídáme. Slavnostní otevření komunitního centra Vlčovian s prohlídkou se konalo v sobotu 18. července. Bývalá základní škola ve Vlčovicích, poté sídlo chráněné dílny Slunečnice, má být dnes zbouráno při výstavbě obchvatu Vlčovic. Vloni založený spolek Vlčoviané se rozhodl osud budovy změnit na co nejdelší možnou dobu a využít ji pro obecní i klubové aktivity. Chystaný program ovšem zredukovala covidová karanténa. O prázdninách nezvykle ožila základní škola 17. listopadu. Stala se poprvé místem konání 2 nových příměstských kempů, které byly připraveny ve spolupráci s Menzou Česká republika. Zábavně výukové jednotýdenní soustředění pro nadané děti si dávají za cíl rozvíjet jejich duševní schopnosti. Téměř půl roku byla uzavřena část ulice Severní z důvodu rekonstrukce mostu, který byl již v havarijním stavu. Stavební práce byly dokončeny v závěru loňského roku a vyšly bezmála na 6,75 milionu korun. Oproti dřívějšímu stavu je most o půl metru širší. Příznivci folku a country zaplnili Štramberský amfiteátr pod starou věží. Na benefičním koncertu hrála brněnská skupina Pozdní sběr a Tomáš Kočko s doprovodem. Kromě kulturního zážitku se pořadatelé snažili pomoci kopřivnickým skautům vybrat peníze na rekonstrukci jejich centra v Trnávce. Celkový výtěžek byl téměř 12 000 korun. Tradiční bartolomějská pouť patří neodmyslitelně ke konci léta v Kopřivnici. Víkendové oslavy si vloni díky příznivému počasí užili tisíce lidí. Centrem kulturního programu se stal park Edvarda Beneše, kde se konaly koncerty, doprovodný program a starodávný jarmark. Luna Park a stánkaři byli tradičně na pěší zóně před kulturním domem a na parkovišti u Alberta. Už
téměř 3 roky funguje v Kopřivnici automobilistik klub Alfa Romeo. V současné době má 2600 členů, jak majitelů vozidel značky Alfa Romeo, tak fanoušků bez vozů. A okruh příznivců se stále zvětšuje. Na loňský 3. výroční sraz v Kopřivnici přesunutý z dubna na červenec dorazilo téměř 90 vozů. V areálu zrekonstruovaného letního stadionu uspořádal místní plochodrážní klub po roční pauze závody, na které zavítalo okolo 300 fanoušků. Na programu byl 2. díl mistrovské České republiky Flatrak, který byl doplněn 5. memoriálem Michala Matuly. Na ploché dráze se představilo více než 20 jezdců a mezi nimi i 5 reprezentujících domácí klub, z nichž Roman Marek dojel pro bronzové umístění mezi veterány. Jedenáctý ročník Věckovického triatlonu proběhl s omezenou kapacitou do 150 osob. Závod zahájila plavecká část, poté závodníci nasedli na kola a zdolávali okruh kolem přehrady. Závod končil 4-kilometrovým během s prudkým výběhem po schodech na Věckovickou hráz. Dobrovolný příspěvek z triatlonu ve výši 5,5 tisíc korun šel opět do dětského centra Motýlek. 59. ročník turnaje v házené pod názvem O pohár skupiny ISMM se uskutečnilo 14. a 15. srpna. Kromě domácích a českého extraligového celku Hranic se představili i účastníci nejvyšších soutěží Slovenska a Rakouska. Naši extraligoví hráči obsadili 2. místo. Stříbro brali domácí také v mezinárodním turnaji Starých gard. Diskutovanou událostí počátkem září byl vznik nové koalice, kdy z původního vedení města zůstal pouze starosta. Kopřivnice má aktuální 2 místostarosty a do 7členné rady bylo ke starostovi Kopečnému zvoleno 6 zastupitelů. Září byl slavnostně zahájen nový školní rok. Bylo přivítáno okolo 220 prvňáčků. Město Kopřivnice zřizuje 4 velké školy. Na ulici Alšově základní školu a mateřskou školu 17. listopadu, školu Emila Zátopka a doktorky Milady Horákové. Také 2 malotřídky v Lubině a Mniší. Základní školu Floriana Bajera zřizuje Moravskoslezský kraj a školu svaté Zdislavy, biskupství Ostravsko-Opavské. Po 15 prázdných letech byl bývalý DDM na ulici Sokolovské opraven. Nyní v něm bude například mezigenerační centrum. Rekonstrukcí prošel i bývalý azylový dům Salus na ulici Tyršově. Ten bude nově sloužit zejména pro bydlení. Oba nevyužívané objekty od města Kopřivnice odkoupila na konci roku 2018 Pavla Frant za téměř 7 milionů korun. Kromě kavárny a centra budou nabízet kurzy pro těhotné, nastávající maminky, tedy pro maminky s dětmi, ale také pro seniory, ať už to budou kurzy jógy, angličtiny a podobně. Dalším z provozovatelů budou dámy Marie Václavínková a Pavla Davidová, které v suterénu budou mít soukromou fyzioterapeutickou ambulanci, která se bude zabývat pohybovým aparátem, budou pomáhat dětem i dospělým s problémy páteře a kloubů a taktéž se budou věnovat ženám, které mají problémy s panevním dnem. A v neposlední řadě chci jmenovat paní Ivonu Koenigovou, která bude taky jedním z provozovatelů tady na vile zatím. A ta se bude věnovat v privátní postnatální poradně. Taktéž bude mít poradenství spánkové a navíc bude nabízet výuku angličtiny výukovou metodou Helen Doron. Tady ve vile se vlastně pak nachází ještě jeden mezonetový byt, který se brzy objeví v nabídce. Sportovní život v září je směřován k odkazu Emila Zátopka. Po několik dnů se konaly atletické mítingy jak pro školky a školy, tak pro širokou veřejnost. Vrcholem byl v sobotu 19. září 11. ručník běhu rodným krajem Emila Zátopka. Hlavnímu závodu předcházel doprovodný sportovní program a vyhlášení sbírky na vytvoření sochy Emila Zátopka.
Těla a tváře Ivana Polívky byl název nové výstavy v Lašském muzeu, která byla zahájena 3. září. Vernisáž přilákala mnoho lidí. Polívka je především znám díky zaznamenávání proměn našeho města za posledních více než 50 let. Méně známou tvorbou jsou fotografie aktů a portréty, které byly k vidění v muzeu zdarma. Minimalistické prostory Galerie Galaxie v parku Edvarda Beneše se zaplnily do posledního místa při první autorské výstavbě obrazů Nadi Smazové. Mnozí ji znají jako muzikoterapeutku, která dokáže potěšit především ty nejmladší posluchače svými bubínky a relaxačními pohádkami. A v září byli hosty ve studiu pánové Jiří Pištecký a Marek Poruba. Mají jedno společné, a to den 1. září, kdy byli jmenováni do funkce ředitelů dvou kopřivnických škol, které patří do správy Moravskoslezského kraje. Inženýr Jiří Pištecký vede od srpna vyšší odbornou školu, střední odbornou školu a střední odborné učiliště Kopřivnice, doktor Marek Poruba základní školu a mateřskou školu Motýlek. Až do září museli čekat vloni narozené děti na přivítání mezi občánky města. Všechny předchozí termíny byly zrušeny kvůli covidové pandemii. Během 6 obřadů v obřadní síni v Ringhoferově vile bylo přivítáno celkem 61 dětí. Po dlouhé pauze byl věkový průměr dětí vyšší a to se odrazilo i na atmosféře. Tentokrát si odroslejší občánci broukali spolu s účinkujícími. Seriál RC Offroad Trial Morava 2020, tedy soutěž pro rallyové modely, dorazila do Kopřivnice až v září. Jiří Kabuďa, co by pořadatel i závodník, zorganizoval 4. kolo seriálu na Šostýně na bývalých hradbách. Do kopřivnického závodu se v loni zaregistrovalo 11 modelářů. Celkově měl pohár jen 18 účastníků. Několikametrové grafity na zdi v průchodu pod radnicí je originální připomínkou osobnosti a odkazu tatrováckého konstruktéra Hanse Ledvinky. Jeho autorem je mladý výtvarník Hinek Tekula. Malba mu zabrala okolo 60 hodin. Hinek má připraveny další návrhy pro výzdobu podchodu. Měli sen natočit a vydat album, které nabídne současnou podobu lidové hudby. Hudbu, která vychází z odkazu folkloru Podbeskydí, ale prezentuje ho moderně a nápaditě. To se povedlo. Album se jmenuje Na vysokým kopcu a jejími autory jsou Eva Moravčíková a Tomáš Nováček. Po albu, které pokřtili v pátek 28. srpna, vznikla i kapela Eva More. Při sousedském setkání bylo v úterý 15. září oficiálně otevřeno nové hřiště na sídlišti Korej. Vzniklo díky podpoře z prvního ročníku participativního rozpočtu města Kopřivnice. Dle pravidel v něm občané města sami hlasují a rozhodují, do čeho bude vyhrazená částka v hodnotě 500 000 korun investována. Autorkou vítězného nápadu v loni byla Gabriela Štěpánová, které chybělo zázemí pro děti. Měla jsem podporu kamarádky Romany Bukovské, společně jsme to vymysleli a předložili, podali projekt, který potom postoupil mezi myslím, 5 finalistů. Následně jsme vyrobili letáky, aby jsme podpořili hlasování, protože vyhrál pouze ten projekt, který měl nejvíc hlasů. V sobotu 12. září se před radnicí uskutečnil 3. ročník soutěže TFA Junior, kterou pořádali členové sboru dobrovolných hasičů Kopřivnice. Soutěž je určená pro mládež a loňský ročník se setkal s dosud největším zájmem účastníků. Na start se jich postavilo celkově 72, bezmála trojnásobek předchozích let. Tradiční se stalo loučení se v průběhu září s uplynulým létem. Děti i dospělí si mohli užít setkání na Vanajvanu a u katolického domu rodinný festival. Byly připraveny bohaté programy, ve kterých se představili také mladí umělci. Do akcí byl navíc zapojen spolek Purpura, který sdružuje rodiče autistických dětí a jejich přátel. Nejsledovanějším tématem v průběhu roku 2020 byla výstavba nového muzea nákladních Tatrovek. V srpnu 2019 převzali stavaři bývalou slévárnu v Kopřivnici. Stará hala prošla rekonstrukcí, nové technické muzeum nákladních automobilů Tatra bude letos otevřeno jako pobočka muzea Novojičínska. Město Kopřivnice buduje okolo muzea potřebná parkoviště a příjezdové cesty. Stálou expozici legendárního motorového vlaku Slovenská Strela a její celkovou renovaci zajišťuje automobilka Tatra. Ta staví vedle muzea ještě objekt pro restauraci. Sladit spolupráci všech zúčastněných stran bylo náročné, ale harmonogram se dařilo dodržovat.
V září utvořená koalice na radnici čelila prvnímu problému, když Fórum Pirátů v Moravskoslezském kraji rozhodlo, že nesouhlasí s účastí Ladislava Stehlíka na deklaraci a vyzývá jej, aby neprodleně od deklarace odstoupil. Jako hlavní problém krajské sdružení Pirátů uvádělo, že dva signatáři dohody figurovali na kandidátní listině SPD a Piráti i užší spolupráci s touto stranou odmítají. Já panu Telaříkovi věřím, že není členem. My jsme se všichni před podpisem té deklarace pana Telaříka na to členství ptali. Pan Telařík nám všem řekl, že členem není, takže nemáme důvod mu nevěřit. A včera jsem se s ním o té věci znovu bavil a znovu to potvrdil. Mně už to připadá trapné, mě furt někdo lustruje. Vždyť to je přece, každému to musí být úplně jedno, a i kdybych byl, ale já nejsem. A prostě to je něco tak trapného, ponižující, já tomu nerozumím. V úterý 29. září dopoledne proběhlo slavnostní otevření Domu dětí a mládeže Kopřivnice po rekonstrukci vnitřních prostor. Domeček získal zhruba 2,5 milionu korun na rekonstrukci a vybavení učeben pro kroužky robotiky, kybernetiky, modelářské dílny a media klub. K tomu radnice ze svého rozpočtu vyčlenila okolo 10 milionů korun. Den otevřených dveří byl kvůli epidemiologické situaci zrušen. Kopřivnické dny techniky jsou bezesporu největší volně přístupnou přehlídkou techniky v Moravskoslezském kraji. Ani v loni veřejnost o ně nepřišla. Termín byl přeložen na sobotu 26. a neděli 27. září. Na tatrovácký polygon a přes přísná hygienická opatření zavítalo téměř 7 000 lidí. Dvoudenní akce nabídla návštěvníkům interaktivní ukázky stavební, vojenské, hasičské, komunální, zemědělské a další techniky. Kvůli popadaným stromům vyjížděli 3. října kopřivničtí hasiči k 16 událostem. Opravdu se zapotili, protože nejčastěji padaly stromy, které bylo potřeba rozřezat a odstranit a následně ještě provést kontrolu střech objektů, zda nedošlo k jejich poškození. Pády stromů si nevyžádaly žádná zranění osob ani vyšší škody. V návaznosti na vládní usnesení, podle kterých byly od středy 14. října uzavřeny základní školy, určil hejtman kraje 40 škol v regionu, kam mohou chodit děti rodičů, pracujících v souvislosti s epidemií COVID-19 v první linii. V Kopřivnici byla jako náhradní škola vybrána mateřská škola a základní škola 17. listopadu. My jsme víceméně čekali, že pokud tady tato situace nastane, tak budeme v nějakém vyhledávačku i s naší školou, protože asi pro zřizovatele se nabízí ideální spojení základní školy s mateřskou, což právě naplňujeme. Plavecká soutěž měst zaplnila ve středu 30. září bazény v 15 městech celé republiky. Propaguje kondiční plavání jako celoživotně využitelnou pohybovou aktivitu, letos dokonce zařazenou v projektu Evropský týden sportu. Zájemci všech věkových kategorií měli za úkol zaplavat si libovolným stylem na čas trať 100 metrů. Kopřivnice ve své kategorii obsadila první místo. Polovina dětí stráví venku méně než hodinu denně. Proč by se tam tedy nemohli učit? Venkovní třída je názorná a pestrá. To je smyslem nové iniciativy s názvem Učíme se venku. Pracovní workshop na toto téma se v omezené kapacitě podařilo u nás připravit na poslední chvíli. V úterý 13. října jej absolvovalo 6 učitelek z našich škol. Tradiční ovocnářská výstava při Lubinské pouti byla v loni kvůli koronaviru zrušena. Ovšem mykolog Jaromír Durček využil na důrody hub a rozhodl se, že výstavu přece jen sám uspořádá. Nazbíral 180 druhů hub, jedlých, nejedlých i jedovatých. A výstavu pak doplnili místní zahrádkáři alespoň symbolicky ovocem, zeleninou a květinami. Od 22. června probíhala rekonstrukce sociálního zařízení v kulturním domě. Investice cca 15 milionů korun zahrnula nejen modernizaci toalet pro návštěvníky ve všech třech patrech kulturního domu, ale také sociální zařízení a šatny v zázemí pro účinkující. Připravovaný říjnový program měl obnovit provoz, ale koronavirus jej opět uzavřel. Stejně jako u vítání občánků, tak u oceňování dárců krve město hledalo schůdná řešení, která jsou bezpečná a nikoho neohrozí. Pro tuto slavnost místo společného setkání byl zvolen nový formát. Aby se nemusela slavnost rušit, byli ocenění dárci pozváni v úterý 13. října do Ringhoferovy vily jednotlivě.
Vloni zaujala premiérová výzva Do školičky pěšky, na koloběžce či na kole. Ta měla motivovat děti ze školek k aktivnímu pohybu. Akce byla zařazena do programu Týdne mobility. Rodiče si přeorganizovali vstávání, hraní rituály, automobily nechali v garáži a šli s dětmi do školy pěšky nebo na kole. Za odměnu pak děti získali diplomy a dárky. Prostřednictvím krátkých videí se veřejnosti v říjnu představilo 6 návrhů koprojektů, které se ucházely o 500 000 korun z rozpočtu města. Předkladatelé natáčeli v KTK upoutávky, ve kterých své projekty představili a vysvětlili, jak by se jejich lokalita mohla změnit. Pak byly všechny prezentace nahrány na náš YouTube kanál KTK Studio, kde je lze libovolně přehrávat a sdílet. Nejvíce 957 hlasů získalo znovu otevření kopřivnického skateparku. Na druhém místě skončilo workoutové a fitness hřiště u Vlčověna a třetí místo obsadili herní prvky pro menší děti u kulturního domu v Mniší. Základní školy se snažily co nejlépe zvládat distanční výuku. Výuka na dálku se stala v době pandemie nezbytností. Oproti jaru školy ve druhé vlně přešly do online režimu, což znamenalo dvojnásobnou práci pro učitele. Jak probíhala distanční výuka, jsme se byli s kamerou podívat na základní škole 17. listopadu, kde se již v roce 2018 předvídavě vytvořili cloudový systém k připojování různých zařízení a sběru dat. Učitel vlastně každého žáka individuálně komentuje, říká mu, co se mu podařilo, jak by měl zapracovat na něčem, sleduje jeho pokrok a hlavně konkrétně mu sděluje, co se mu tedy povedlo a umí také pracovat s chybou. Vše zůstává v systému, žáci i hned vidí a poskytovanou zpětnou vazbou také si mohou kdykoliv znovu na svém zařízení otevřít. Navíc to učitelům poskytuje i různé tabulkové přehledy, to znamená, celý systém jim umí hodně usnadnit tady tuto práci v rámci hodnocení a ta známka se určitě do pololetí samozřejmě k tomu také objeví. V říjnu, kdy se epidemie zhoršila, přišel i nárůst poptávky pacientů po testování. Aby se předešlo nežádoucím frontám, bylo v Kopřivnici jednorázově od 23. října zřízeno mobilní odběrové místo. Zdravotníci odebrali na 250 vzorků na přítomnost koronaviru. Výsledky testů pak lidé obdrželi druhý den formou SMS zprávy. Epidemická situace se podepsala na mírném zdržení plánovaného harmonogramu stavby splaškové kanalizace ve Vlčovicích, která byla zahájena v březnu. Byla vybudována kanalizační síť v délce 12,6 km pro 390 nemovitostí. Kompletní realizaci zajišťuje firma Staspo. Celkové náklady projektu činí 157 milionů. Souběžně s pokládkou potrubí probíhala ve Vlčovicích i výstavba optické sítě. Letos se stavební práce přesunou do Mniší. Ani epidemiologická situace nezabránila tomu, aby lidé chodili darovat krev. Transfuzní oddělení v Novojčínské nemocnici prošlo 9měsíční kompletní modernizací. Díky investici ve výši 30 milionů korun bylo vybudováno moderní odběrové středisko odpovídající potřebám současné medicíny. Vyhodnocení nejlepších sportovců města Kopřivnice za rok 2019 proběhlo v omezených podmínkách. Proto se v listopadu mohli diváci na obrazovkách podívat na pořad z medailonky všech sportovních osobností, nominovaných svými kluby, k trenéry nebo jednotlivci. Celkově bylo na radnici předáno 40 nominací a novou kategorií byla cena veřejnosti. Tu získali florbalisti Lukáš Herblich a Martin Nehera. Oslavy Světového dne laskavosti proběhly 13. listopadu 2020. Propagátorem tohoto projektu u nás je základní škola v Lubině. Přihlásila se vloni již po čtvrté. Vzhledem k aktuální situaci nemohli uskutečnit ani svačinkové dny, ani vystoupení pro seniory či dětské centrum Motýlek. I přes nelehkou dobu ale připravili sbírku sociální šatník s klubem Adry. Kopřivnický projekt na výchovu signálních psů pro odhalení nádorů a dalších nemocí uspěl v soutěži o nejlepší inovativní myšlenku ve zdravotnictví v Moravskoslezském kraji. Také se mu podařilo uspět na startovači, kde získal 330 000 korun na rekonstrukci nového výcvikového centra v Kopřivnici.
Pracovníci firmy Slumeco v první polovině listopadu zahájili komplexní čistění komunikací a parkovišť spojené s každoročním úklidem listí a jeho odvozem do kompostárny. Loni pomáhal s úklidem nový ekologický vysavač. Jako každoročně došlo k pokutování nepozorných řidičů, kteří zanechali svá vozidla na čistěných plochách. V celém Česku proběhla v sobotu 21. listopadu potravinová sbírka. Zapojili se tisíce lidí ve více než 600 prodejnách. V kopřivnické prodejně Tesco byli zástupci Charity. Více než 93 kg potravin do krajské sbírky poslali žáci, rodiče a učitelé ze základní školy Floriana Bayera. Počátkem letošního roku bude stát v průmyslovém parku v Lubině provizorní výjezdové centrum hasičů. Na zpevněných plochách vloni byly umístěny kontejnerové sestavy, ve kterých hasiči najdou nové zázemí a zásahovou techniku budou garážovat v nafukovací hale. Provizorní podmínky jsou plánovány na zhruba 2 roky, než bude dokončeno nové integrované výjezdové centrum Kopřivnice. Bezplatné zapůjčení 87 kusů notebooků do konce školního roku zprostředkoval Rotary klub Frýdek, Místek a Kopřivnice pro 10 základních škol v našem regionu a armádu Spásy Kopřivnice. Nyní notebooky pomáhají v rodinách, které mají více dětí. Jelikož mám momentálně 3 děti doma na online výuce a doma jsme měli jeden počítač, vždycky nám vystačil a teď v dopoledních hodinách ty děti potřebovaly všechny 3 na jednou celé dopoledne počítač. Furt jsme se museli přemísťovat a museli jsme se to nějak střídat a měli jsme s tím prostě problém, ale teď, když měl každý svůj počítač, tak jsme mohli s učitelema komunikovat a bez toho, aniž by nám dělal problém ten náš počet. 15. prosince ministr dopravy Karel Havlíček se zástupci kraje a stavebních firem přestřižením pásky otevřel rovnou 2 úseky silnic důležitých pro Moravskoslezský kraj. Silnici 1/58 mezi Příborem a Mošnovem a nový úsek dálnice D48 Rybí-Rychaltice. Tento klíčový 11,5-kilometrový úsek je důležitý proto, aby se vybudoval zásadní obchvat Frýdku Místku a tím se přiblížily polské hranice. Jednou z tradičních akcí, na které dopadla loňská omezení, byl Coppercon. Fanoušci obdivující zejména fenomén Star Wars, ale i další milovníci světa sci-fi se v Kopřivnici pravidelně na podzim schází už od roku 2003. Plnoletost tedy Coppercon slavil online, nabídl na internetu přednášky, zábavy i soutěže. Do kopřivnického kina přichází projekt s názvem Kino v klidu. Je určený pro diváky s mentálním handicapem, kteří svými projevy občas narušují promítání. V závěru roku mohla cílová skupina ovlivnit, co, kdy a jak se bude promítat. Promítání se plánuje na první polovinu letošního roku. Pokud jste se na konci roku procházeli uličkami Štramberku, mohli jste za okny a ve výlohách obdivovat přes 30 různých betlémů. S nápadem uspořádat výstavu nazvanou Štramberkem za Betlémem přišli manželé Jurákovi. Dřevěný betlém s číslem 1 byl v Národním sadu. Děti ze základní školy Alšova propojili výuku češtiny s procházkou, která nahradila hodinu tělocviku. Po výkladu, co betlémy znamenají a co se v nich nachází, skládali se zadaných slov básně. Kopřivnická kulturní scéna byla v závěru roku poměrně bohatá, přestože se nekonaly žádné veřejné akce. Nové album vydala kapela Nekola, její druhá deska nese název Lidémoni. Také Lenka Sabou-Růzová se svou kapelou do světa vypustila nový videoklip. Nový klip k písni Zážitky zveřejnili také zahrádkáři, kterým se nahrávání nové desky mírně protahuje. Dlouho očekávaná rekonstrukce centrální části našeho města se na konci roku 2020 posunula do další důležité fáze. Rada města vybrala zhotovitele a se zástupci firmy Geosan Group podepsali 16. prosince smlouvu. Radnice si oddíla v hodnotě 119 milionů korun slibuje celkové zatraktivnění města. Nyní mohou být na jaře připraveny stavební práce. Realizace bude rozdělena do 4 etap a do 2 let bychom mohli mít nové centrum. Víme, že tady žádná dotace není a všechno si muselo město na to naspořit. Tak nás to zavazuje k tomu, aby jsme prostě tu zakázku zdárně dokončili.
Kopřivnický klub Masarykova demokratického hnutí je po pražském klubu jeden z nejaktivnějších v celém Česku. V Kopřivnici Masarykovci organizují více než dvě dekády setkávání občanů s významnými osobnostmi společenského života. 20 let nesla akce název Myšlenky TGM a současnost. Od roku 2016 začala další etapa diskuzí pod názvem Kopřivnické presování. To ovšem v loni bylo zrušeno, proto se u nás ve studiu zastavil Lubomír Sazovský, aby zavzpomínal na diskuze s občany. Dokument Z Kopřivnice do Asie s Miroslavem Driákem byl připraven na sváteční dny na konci roku. Miroslav Driák vyprávěl o svém putování s cestovateli Hanzelkou a Zikmundem. A jsme na konci naší přehlídky minulého roku. Je potřeba zmínit, že i v nouzovém stavu jsme pro vás připravili celkem 17 soutěží. Bohužel ve třech případech se kvůli pandemii výherci neměli z čeho radovat, protože akce byly k velké lítosti všech zrušeny. Například divadelní přehlídka Kopřiva, Aerovka Jazz Fest Zdeňka Petra či benefiční koncert s Ivetou Blanarovičovou. Snad již v letošním roce takto nemilá situace nenastane. Pokud jste nestihli dnešní program, případně si chcete některé reportáže opět připomenout, nebo máte zájem o další informace a aktuality z našeho města, navštivte naše webové stránky ktkstudio.cz. Informace najdete také na naší facebookové stránce, na Instagramu, Twitteru a ve videotextovém vysílání. Na e-mail studio@ktk.cz nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Reprízy aktuálního pořadu můžete sledovat v průběhu celého týdne se začátkem každou sudou hodinu, mimo 8 ráno a večer, kdy je dvouhodinový blok věnován mikroregionům, televizi Odra a televizi Příbor. Děkujeme všem za přízeň, spolupráci, náměty a komentáře, které nám zasíláte. Těšíme se na viděnou opět v následujícím týdnu, kdy pro vás připravujeme tradiční magazín s aktuálním přehledem událostí v našem městě. Premiéru odvysíláme v pátek 15. ledna o 16 hodin. Ještě jednou přejeme v novém roce 2021 pozitivní myšlení a negativní testy.